úloze číslo 15 máme dvě hromádky mincí, ve které se mohou vyskytovat buď 2 koruny nebo 5 koruny. V první hromádce je 32 mincí, kde se nachází 1/5 všech 5 korun a 1/2 všech 2 korun. V druhé hromádce víme, že je 68 zbývajících mincí. Naším úkolem je zjistit hodnotu všech mincí na stole. Abychom zjistili hodnotu všech mincí na stole, potřebujeme vědět, kolik se v obou hromádkách nachází 5 korun a v kolik se obou hromádkách nachází 2 korun. Nyní víme, že se v obou hromádkách nachází dohromady 100 mincí. 100 mincí dohromady. Označme si xem počet 5 korun, které chceme zjistit, a ypsilonem počet 2 korun. Z první části zadání víme, že se v první hromádce nachází 1/5 všech 5 korun. To znamená 1/5 z počtu 5 korun a dále 1/2 všech 2 korun, tedy z počtu všech 2 korun. Dále víme, že se v první hromádce nachází 32 mincí, tedy součet 5 korun a 2 korun v první hromádce musí dát 32 mincí. Nyní ze zbytku víme, že se v druhé hromádce musí nacházet 4/5 všech 5 korun, které zbyly. A zároveň zbyla ještě 1/2 všech 2 korun a ty musí odpovídat 68 mincím. Čímž jsme dostali soustavu rovnic, pomocí které můžeme zjistit počet 5 korun a počet 2 korun. Nyní první rovnici odečteme od druhé. Tedy dostaneme, že 4/5 x minus 1/5 x se rovná 3/5 x. Ypsilony se nám odečtou, tedy dostáváme pouze 3/5 x plus 0 ypsilon se rovná 36. Čímž dostáváme 3/5 x se rovná 36. Čímž dostáváme 3/5 x se rovná 36. Nyní můžeme rovnici vynásobit 5, čímž dostaneme 3x se rovná 36 krát 5. A když to vydělíme 3, dostaneme, že x se rovná 36 krát 5 lomeno 3, což odpovídá 60. Čím jsme zjistili, že x odpovídá 65 korunám. Jelikož máme 100 mincí dohromady, poté y se rovná 45 korunám. 42 korunám. A naším úkolem bylo zjistit hodnotu mincí na stole. Tedy máme nějakou hodnotu H, která odpovídá 42 korunovým mincím, tedy hodnotě 2, plus 65 korunovým mincím, tedy hodnotě 5. A to se rovná 80 plus 300. A to se rovná 380 korun. A tedy hodnota všech mincí na stole je 380.